Halo, už se díváte? Už máte zaplý zvuk? Víte, že největší rajče na Moravě bylo vypěstováno v Hodoníně, mělo obvod 45 cm a vážilo skoro kilo? My dobře víme, že nezáleží na velikosti, záleží na chuti. A ta nejlepší rajčátka z Hané kupujeme v obchodě čerstvě utrženo v Olomouci na ulici 28. října naproti galerii Moritz. Tyhle záběry jsou ze skvělé ochutnávky v centru Olomouce. Nezapomeňte, nejlepší rajčata z Hané, sečteno, podtrženo, to je krámek čerstvě utrženo. Zastavte se tam.